No, to už konečně. Kdybys to nezdržoval? Já. Vedle. Já jenom zkouším, co to dělá, víš. Jo, no tak to je dobrá zpráva, no. Já vím. Přesně, to jsem chtěl teďka slyšet. A jsem zkoušel, jestli to není zabugovaný. Co myslíš, budou tam, myslíš? Tam střel, ne? Ty máš tu kravinu. Ty vole. Jak to, že promách, ty vole. Nevidím ho. Jak to, že to do něj nevystřelilo? Přesně, trefil. A i to letělo skrz, ne? Já jsem jít po straně. Půjdem potom Alzové? A já byl pod věží. Já se hrozně bojím. On po mně vystřelí tu kouli a zase po mně půjde. Ty máš rytí já? Máš dotku. Zase papíje. Ty, já jsem krotank, ty. Abo strike. Ty, já ani lásy ty nedám. Ani lásy. To aspoň to lázi, ty. No jde, jsem mě ještě nestřelil. Frisbal. Dobře, já. Ten mě chce zabít, víš to? To nemůže, abych ho sundal. Cože? To je děvká bariéru, co mě počítá. Já myslím, že to sundal už. To se ještě vrátil vůbec, nechal jsem, ne? Co už tě zavil? Ale co jsem... Fakt až na tom portu. Nevím, co si koupím, tak já si koupím ještě jeden Doran. Čím víc Doran, tím víc Adidas. Já jsem zpátky, ty jo. Jde radši do house'u. Jdu. Do base'y. Někdo ani kam šli? Do křoví a vyšli zpátky. Vytek zpátky, oni byli hodně natuklí. Jako skořápka. A jim to hdělá, až tam nejsem. Tak nic. Yeah!
Tak pěkně ti je firmy a to necháš utéct. Jsem moc blízko u nich. Tam nějak došla mana úplně. Necháme se od ní zabíjet. Hele, nevěděl jsem, koukám na ně. Mě by se hodila mana. Hodila, ne? To je doufám, že to vyhrajem. Když to nepoděláš? Jen je o těch 19 IPček, co se to dostane. Jo no. Co si za ně koupíš, až dostaneš? Nevím, asi ponožky na zimu. Ponožky na doktora Munda. Yes. Choo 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 choo.